Ahoj všichni, já vás moc vítám u tohohle videa, jak jste si z nás mohli přečíst, tak tohle bude vlog, jak se chystám do Španělska, konkrétně do Madridu, jelikož letím se svým long distance přítelem konečně. On odletěl cca tak před měsícem domů po semestru za rodičema, za kamarádama a já se tam teda chystám za ním. To bude vlog z toho, jak se chystám, všechno tady to, co tomu předchází, protože toho bylo hodně. Chtěla jsem vám natočit takhle intro pro kontext, protože ten týden byl fakt hodně rozlítaný. Dělala jsem toho fakt dost, bylo to hodně i busy, protože jsem chodila taky do práce, takže jsem vám chtěla pro kontext takhle říct, na co se můžete těšit. Nejdřív vidíte takový menší jenom záběry ještě z předchozího týdne, kde jsem byla na nějakých menších nákupech, byla jsem s kámoškou, ale hlavní část tohohle videa teda bude o tom, jak se balím, tam vám ukážu nějaké hlavně jako nové věci, protože mi to chodilo ty balíčky tak postupně, tak jsem vám nedělala haul každý den, ale ukážu vám, co mám nového. Potom uvidíte taky, jak jsem pořádala Run Club v Brně. Je to takhle poslední před tím odjezdem, takže jsem vám to chtěla ukázat, co to všechno obnáší pořádat Run Club. A potom vám taky dám nějaké tipy na to, jak cestovat sám. Určitě uvidíte ještě další věci. Ale tohle je teda takový hlavní obsah tohohle videa. Doufám, že se vám to bude líbit a já se vám pokusím natočit i nějaký vlog z Madridu. Tak já už to nebudu okecávat a můžeme jít na video. Nejsem tady pro nic konkrétního, ale možná bych si chtěla koupit nějaký topíky, možná nějaký náušnice. Když jsem viděla, že tohle léto trenduje tady ten leopardí vzor, tak jsem si říkala, že si s tím nic nebudu kupovat, že to potom nebudu nosit, no a už mám doma jedny šaty, tak uvidíme, jestli si je nechám. Chtěla bych si taky koupit do Madridu nějaké nové brýle, protože už reálně 3 roky nosím jedny a ty stejný, takže uvidíme, si nějaký vyberu. Tak nakonec jsem si vzala takhle 2 zlaté doplňky, jsou to náušnice a takový tlustší náhrdelník. Já už jsem skončila v práci, doufám, že mě slyšíte, protože tady je strašný ruch v centru, ale byla jsem ještě v CAčku a teďka běžím za kámoškou, protože si chceme trošku posedět, to má volný barák, takže možná nám koupím nějakou kolu zero, nám vzala melon a uděláme si takovej holčičí podvečer. Jsem došla domů, je 8, já vypadám úplně šíleně, takže vám to ani nebudu moc ukazovat, ale chtěla jsem vám ukázat svůj dnešní fit check. Mám tady tuhle sukni, ta je ze Stradivariusu, úplně miluju, protože má takový ty šortky pod tím. Potom mám tady tohle cute tričko z Even & Odd a ano, zašpinila jsem si to byla dneska moje poslední kapka. Mimochodem bylo to už v 9 ráno. A tuhle kabelku, kde se vlastně úplně, ale úplně všechno mám taky z Even & Odd. A doplňky mám Casio hodinky, scrunchie a náramek z Tenerife. A brýle jsou taky z Even & Odd. Takže jo, tohle byl můj outfit, úplně ho miluju, mega cute. Další věc, co dělám před úplně každou dovolenou, je, že si zajdu na nehty. Dneska jdu jak na manikúru, tak na pedikúru, což se trošku bojím, protože mám docela zničený nohy od běhání, tak doufám, že nebude žádná ostuda. Teďka jsem měla vlastně takovéhle žluté na Tenerife a mega se mi líbí, jako určitě nemám naposledy, ale když jezdívám do Madridu, tak mi nehty vybírá většinou přítel a tomu se strašně líbí Francie. Si nechám udělat francouzskou manikúru, říkal, ať si nechám udělat bílé, takže nahoře budu mít bílou Francii, dolů si dám jenom prostě basic lack, ale taky bílý, aby mi to ladilo. Jsem docela ráda, že vybral tu bílou, protože je to takové neutrální a bude se mi to hodit ke všem outfitům. A hlavně, jak jsem teďka opálená, tak myslím, že by to mohlo vypadat dobře. Já na nehty teda chodím, zklamu Brňáky, ale do Brna nechodím, protože je to moc drahý. Chodím na nehty tady ve Zlíně. Je to vlastně v Albertu v Prštném, mám to tady asi 5 minut od baráku, takže to úplně ideální. Vždycky si stačí zavolat, většinou mě berou hnedka ten den nebo ten další. Většinou to stojí jenom 250, tady tyhle nehty, ta manikúra. Když máte tu basic, já si dávám gel lack a jsem tam třeba maximálně 30 minut. Uvidíme, jak dlouho to bude trvat dneska a i kolik to bude stát, protože poprvé si dělám ty nohy. Já si teda balím věci a vyrážíme. Celá ta procedura teda trvala 40 minut a dohromady to stálo 600, což mi přijde dobrý poměr cena výkon. S výsledkem jsem docela spokojená, ty nehty určitě nejsou dvojčata, ale myslím, že to je good enough a dejte mi vědět, jak se vám líbí. Ano, byla jsem si zase vyzvednout další balíček. Moje nejoblíbenější zvíře jsem já 10 dnů předtím, než máme do Madridu a ukážu vám, co v něm je. Jsou v něm, prosím, ty nejlepší boty na světě. Tohle je už můj 3. pár. Zapomeňte na Samby, Jordany, Air Force, tohle jsou nejlepší boty.
jsou to tyhle adidasky bílé, vždycky si je kupuju s tím zeleným, je to teda Stan Smith, ten model a prostě úplně je miluji, hodí se k šatům, hodí se do zimy, do léta. Fun fact, v těchto botech jsem běžela svůj první maraton, ale to vám nedoporučuju samozřejmě, protože to nejsou boty na běhání, ale jinak jsou naprosto dokonalé. Já jsem se ještě naštěstí vlezla do dětské velikosti, mám 38 a 2/3, takže mě vyšly na nějakých 1100, což je jako top za mě. A jo, tady když tak důkaz, tohle je můj starý pár, měla jsem je 2 roky, jako už jsou na tom špatně, ale ještě si je na nějaké procházky a tak nechám, protože je fakt úplně miluju. Tak já už se tady pomalu, ale jistě chystám na balení, vůbec mi do toho nechce. Vždycky si píšu seznam takhle do poznámek normálně na iPadu, abych na nic nezapomněla. Měla celkově přehled o tom, jaké oblečení si beru. A říkala jsem si, že bych vám v téhle části mohla dát nějaké tipy na to, jak teda cestovat sám, jelikož už do toho Madridu přece jenom nejedu poprvé. Myslím, že takhle cestuju sama už po 6. A já jsem zrovna ten typ člověka, co nikdy nebyl dál než jako v Itálii nebo Řecku, takže pro mě třeba ten 3hodinový let je fakt hodně a už jsem si vybudovala takovou rutinu, jak se tam prostě nezbláznit. Ještě minulý rok se mi taky stalo to, že ten let měl 3 hodiny zpoždění, takže jsem vlastně cestovala snad 9 hodin celkově jakoby z Brna až do Madridu, bylo to strašné. A potom bych vám ještě chtěla ukázat teda nějaké ty věci, co si balím, hlavně ty nové a nebo nějaké věci, na které se nejčastěji ptáte na Instagramu. Mě teda ze začátku cestovat do Španělska samotnou strašně bavilo, protože jsem si připadala jak úplný main character. Holka ze Zlína jede do Madridu za přítelem, ty vibes na tom letišti, jo, ale teďka už mi to úplně otravuje, až mě někdy jakoby mrzí. Nevím, jestli tak máte taky, ale teďka jsme se o tom bavili s kamarádkou, že vlastně když jsem byla malá, tak to letiště pro mě byla definice nějakého luxusu. Měla jsem tam motýlky v bříše, fotila jsem si každý letadlo, každou ceduli jsem si tam fotila a teďka už je to spíš taková jako otrava. Ale samozřejmě jsem furt strašně ráda za to, že mám vůbec tu možnost za přítelem letět, že vůbec mám možnost cestovat přes léto, podívat se do nových míst a destinací, ale prostě jak je člověk už starší, tak ho to čím dál tím víc obtěžuje tady ta procedura. V tom letadle už jenom slítneme, už odpočítávám minuty, kdy zase přistaneme. Jsem si už postupně vybudovala nějakou takovou rutinu, abych to tam nějak zvládla. Mi ten čas ubíhal co nejrychleji. A to je ještě zvláštní, že mně přijde, že třeba v Česku se dokážu úplně jednoduše soustředit na basic věci, bo já nejsem takový ten typ člověka, co když jí večeři, tak má zaplý YouTube, televizi a ještě u toho scrolluje na TikToku, nebo v práci se dokážu soustředit, na učení se dokážu soustředit, ale já jakmile jsem na letišti v letadle, tak já ztrácím veškerou pozornost a já přečtu si 1 kapitolu knížky, poslechnu si 5 minut podcastu, pak se snažím usnout, pak si dám svačinku, jo. Strašně mi ta moje pozornost, máme prostě takovou strašně rozlítanou tu pozornost. Jo, ještě jsem vám chtěla připomenout, je fakt důležité znát svoje práva a nejen jako cestující. A tohle bohužel není něco, co bych se naučila ve škole, ale z TikTok a určitě to na vás taky už někde vyskakovalo, nebo jste o tom slyšeli. Ale fakt na vás chci apelovat, ať pokud máte zpoždění víc jak 3 hodiny, tak si zažádejte o tu kompenzaci, protože mě minulý rok se teda zpozdilo letadlo o 3 hodiny a přesně jsem si říkala, jakože no, to mám ještě přes Ryanaira, takže to prostě budu muset někam volat, bude to trvat dlouho, než se k těm penízům vůbec dostanu, jestli vůbec, protože jsem sama třeba neznala nějaké ty výjimky a tak. No ale nakonec to vlastně bylo úplně easy. Nikdo mě teda na nic neupozorňoval, že třeba by mi došel mail jako tady si žádejte o kompenzaci, to oni vám samozřejmě nepošlou. Ale našla jsem si prostě Ryanair 3-hour delay a vyskočil tam na mě formulář, ten jsem vyplnila třeba během 3 minut a reálně do 2 dnů jsem měla na účtu 10 000 a ta letenka stála 1500. A pokud budete mít nějaké problémy s letadlem, tak ještě googlujte a zjišťujte si informace. Radši si o to zažádat, aby vám to nedali, než aby tolik peněz uteklo před nosem. No takže to by byl vlastně můj tip číslo 1, pokud cestujete a pokud teda cestujete s nízkonakladovkama jako já. A teďka teda k těm věcem, co dělám na letišti. Jako tip číslo 1 je, že se snažím bukovat si lety hodně brzo ráno. Vím, že pro někoho to možná není, ale třeba tím, jak mě vlastně přítel vyzvedne na tom letišti, nemusím se už o nic starat, dojedem domů, chillujem, tak je to pro mě výhodnější, lepší. Za prvé je větší pravděpodobnost, že usnu v buse z Brna do Vídně. Je větší pravděpodobnost, že usnu i v letadle, což se mi teda zatím stalo jenom jednou, ale i tak je tady nějaká naděje, že usnu a uteče mi to rychleji ta cesta.
a taky na tom letišti není tolik lidí, takže tam nemusím být tak dřív, takže pro mě to má fakt samé výhody a navíc za toho stejně moc nenaspím, jak se vždycky na přítele těším, takže lety pro mě úplná ideálka. Teďka letím v 7 ráno, měla bych tam doletět v 10 a to znamená, že busem z Brna jdu ve 3 ráno, za mě úplný top. Další věc, co tu mám, tak mám tady takovou trojici entertainmentu. To je teda, že si stáhnu něco na Netflixu na iPadu, potom si beru knížky, teďka tady mám poprvé něco čtu od Patrika Hartla, konečně jsem se k tomu dostala. Jsem mega ráda, že to je česky, protože já furt mluvím anglicky a moje čeština už začíná být na bodu mrazu. Na bodě mrazu. No vidíte, prosím číst česky, protože jediné, co čtu česky, jsou zákoníky a to není dobrý, takže tuhle knížku si beru a potom mi kámoška půjčila tady tu The Seven Husbands, vím, že to mělo mega hype snad minulý rok v létě, ale já jsem se k ní ještě teda nedostala a jsem na ní mega zvědavá. Potom ještě třeba ráda čtu cestopisy od Ladislava Zibury, to už jsem četla skoro všechno, podcasty jsem s ním slyšela, ten je fakt skvělej, nebo jsem četla Call Me By Your Name, určitě znáte z Netflixu, jak tam hrál Timothée Chalamet, tak je to i knížka a ta mě taky moc bavila. Celkově přes léto ráda čtu románky, čím prostě větší klišé, tím líp. Pak teda, jak jsem říkala, stáhnu si něco na Netflixu. K tomu doufám, že se nedostanu, protože upřímně už mě docela štve, jak moc času trávím před obrazovkou, ať už v práci nebo takhle, když tvořím content. Takže tohle bude fakt jenom, kdyby se stala nějaká hrůza a zase jsem tam stvrdla víc než třeba 6 hodin. Taková trošku kontroverzní věc, jo. Tyhle sluchátka, nejsem první člověk, co říká, že jsou na nic, jo. Nejsem úplně spokojená s tím, že jsem si koupila, ale na to cestování jsou fakt super, i když to by byly samozřejmě jakékoliv takhle velké sluchátka, nemusela jsem si kupovat tyhle za těch 16 000. Jsem si původně koupila, protože je budu používat day to day, ale jsou fakt na prd, jsou hrozně těžké, přes léto mi v nich je vedro, padají z hlavy, do knihovny už je ani tolik nenosím. Na to cestování je využiju, takže jsem vlastně si trošku obhájila ten nákup. No a při cestování nebo celkově teďka poslouchám hodně podcasty. Jediný čas, kdy poslouchám písničky, tak je při běhu, ale z toho už mi trošku hrabe. A teďka jsem hodně začala poslouchat Broadcast anebo Středověk, to úplně miluju. Jsou to 3 chlapy, je tam Petr Mára a je to úplně něco takového jiného a hrozně mě na tom baví, že oni se jenom tak sednou k tomu mikrofonu a třeba 4 hodiny povídají, což na to cestování je super. Dozvím se tam strašně moc nových věcí, protože třeba ty holčičí podcasty mě samozřejmě baví, ale přijde mi, že už ty témata se fakt strašně opakujou a tohle je něco úplně jiného, baví se tam úplně ovšem o autech, o finanční gramotnosti, o bitcoinech, což je pro mě úplně španělská vesnice, ale i třeba o rodičovství z pohledu otců. Mně přijde prostě super, jo, protože když už se s někým bavím o takovýchto tématech, tak to jsou většinou holky a je fajn takhle nahlídnout pohledu toho opačného pohlaví. A jinak je to úplně směsice všeho možného, ale snažím se teďka hlavně poslouchat podcasty, když je tam nějaký host, protože mi přijde, že tu československou scénu nemám úplně zmapovanou a vždycky se dozvím nějaké zajímavosti. Takže to máme podcast, kniha, Netflix. A teďka vám teda ukážu nějaké věci, co si beru s sebou, nebo na které se často ptáte. Začnu tady tohle mojí kráskou make-up taštičkou, já tam teda nosím i skincare, protože je fakt velká, takže se tam toho vejde docela dost. I mean, she's cute, she's adorable. Já ji prostě miluju totálně. Takže když ji přidám na storíčko, tak táte z kama je a je teda ze Zalanda z Even and Odd. A jestli tu značku neznáte, tak fakt doporučuji se na ně podívat, protože já mám od nich hodně věcí. Mají tam teďka, myslím, i nějaké věci na sportování. A jo, fakt mám ráda tuhle značku. A když už to mám teda tady, vám ukážu věc, na kterou nesmíte zapomínat celý rok, ale přes léto obzvlášť. A to je SPF a já používám tady tohle od CeraVe. Je to zároveň i nějaký moisturizing lotion, takže zároveň je to i hydratace a jo, vidíte, že už to mám úplně vypotřebované. Koupila jsem si nový předtím, než pojedu a potom ještě Instagram dávala, ať mi dáte tipy na nějaké bronzery a nejvíce opakoval tento a nebo ještě od Maybelline. Ten jsem si byla v drogerce dívat a úplně mi to nesedlo, protože to mělo i třpytky v sobě. Jo, já si dám prostě highlighter, takže třpytky nepotřebuju třpytky tady. Že jsem si nakonec vybrala tady ten od Catrice, jmenuje se Melted Sun a jsem s ním fakt jako mega spokojená, mám ho teprve zatím jako týden, jo. Ale myslím, že to tomu obličeji dodá takovou šťavnatost, zvýrazní ty vaše rysy. Mně přijde, že můj make-up, já vždycky vypadám tak strašně planě, nebo prostě nemastná, neslaná. Tohle jsem si začala dávat i třeba na víčka, aby to vypadalo tak
trošku víc jako juicy. Jsem s tím zatím spokojená, tak uvidíme po létě. Myslím, že po létě už na mě bude dost tmavý. Uvidíme, jak bude aj držet potom ve španělském vedru. Potom tady mám, to vám chci ukázat, jenom to není jako nic světoborného, ale tady tuhle šperkovnici, mám ji ze Sheinu, ale myslím, nějakou seženete i třeba v Pepku nebo v podobných obchodech. Vám chtěla ukázat, že na tom Sheinu mají takovouhle malou, máte tady přihrádky, je to super, že máte všechny šperky takhle na jednom místě. Jdeme u doplňku a to vám chci ukázat tady tyhle hodinky. Já je nosím úplně každý den, miluji, dal mi je přítel, myslím k narozeninám nebo k výročí, teďka nevím. On má ode mě taky hodinky a jsou to Casio, vypadají strašně elegantně. Myslím, že nemá přítel ze Zalanda, ale když napíšete na Google Casio Female, tak vám to najde prostě normálně český webovky, když tak nalinkuju dolů. Potom vám chci ukázat tady tenhle komplex z Brain Marketu. Já jsem totiž vegetarián a často se mi stává, že ve Španělsku mám trošku problémy se zažíváním. Takově ta moje strava tam není úplně optimální, jak třeba tady v Česku. Takže to si beru s sebou. Normálně si doplňky stravy na dovolenou sebou upřímně neberu, ale vzhledem k tomu, že tam budu 20 dnů, tak si ho přibalím sebou a myslím, že ho rovnou už aj dopotřebuju. Kdybyste si jinak něco z Brain Marketu chtěli objednat, buď tohle nebo cokoliv jiného, tak můžete použít můj kód Maja10, budete mít 10% slevu. Já ještě s tam miluju elektrolyty, pokud jste běžci, tak je to totální must. A potom ještě magnézium, to jsem začala brát v přípravě na maraton. Já jsem s ním maximálně spokojená a od té doby zůstalo v mojí rutině. Na to určitě mrkněte. Potom to už vezmu hodně z rychlíku, protože to je spíš oblečení, takže to nepotřebuje moc obkecávat. Ale tady tuhle kabelku, na tu jsem narazila úplně nahoru, když jsem zase dělala svoje maniac shopping minulý rok, když jsem měla jet do Madridu. Vezela jsem na ní v H&M ve Zlíně a stála mě snad 200 jenom. Ona nevypadá, ale vejde se tam jako hodně věcí. Akorát jediná nevýhoda je, že je taková trošku neskladná. Pro mě je úplně ideální, protože já často nosím hodně basic věci, většinou mám jenom nějaké třeba černé šaty, bílé šaty, maximálně nějaký výraznější top, takže tahle vždycky obzvláštní ten outfit. Potom teďka jsem přidávala fotku na Instagram a hrozně se vám líbily tady tyhle moje sandálky, tak ty mám taky ze Zalanda a jsou od značky Zain. Kupovala jsem je myslím před 3 lety, ale věřím, že tam něco podobného mít budou. Máme už trošku jako špinavé, ještě si je vyčistím. Problém je, že jak je nosím jenom přes léto, tak vlastně si je prochodím nebo rozchodím. Potom přes zimu si zase ty moje nohy na ně odvyknou, takže teďka mi zase trošku dělají puchýře, ale většinou to stačí prostě 1-2krát si vzít na sebe a je to v pohodě. Dále tu máme proškovanou košili, to asi nepotřebuje žádný komentář, prostě girl, if you don't have one, run for it, protože pro mě prostě, já miluji proužky celý rok. Ta velká oversized košile s proužkama na léto, pro mě to je definice léta, jo. Koupila takovouhle růžovou, už mám modrou a tuhle mám z Bershky, je to XS, ale je fakt obří a úplně ji zbožňuju. Hlavně zase říkám, nosím basic outfity, takže tohle je takový trošku výraznější kousek. One thing about me je, že já si každé léto kupuju ty letní šaty, jo, That Summer Dress. A za ty roky už se mi udělala docela hezká sbírka a šaty na tohle léto jsou tyhle krásné modré. Já vám asi dám spíš fotku, protože takhle vám to, nevím, jak moc to jako vidíte. 3 věci, které se mi na nich totálně líbí. Za A ten vršek vypadá jak korzet, ale je to vlastně jenom z látky, takže to není ani nějak nepohodlné, ale úplně vám to krásně zvýrazní ten pas. Potom volná sukínka, protože nenávidím uplý šaty, fakt na mě to vypadá strašně lacině to na mě vypadá. A potom vzadu ty záda, dokonalost sama o sobě, jo. Tak jak jsou světlunké, tak teďka, když jsem opálená, tak je to úplně ideální a už se těším, až si je vezmu na nějaký date night s přítelem. Tak jo, tak já to jdu teďka nějak naházet do toho kufru, ještě s dalšíma věcma samozřejmě a že se vám potom ozvu. Za hodinu nám už začíná Run Club, takže já už se chystám, abych nedošla pozdě. Run Club je vlastně taková naše běžecká komunita v Brně, ale začali jsme teďka pořádat běhy i ve Zlíně a chtěli bychom případně pořádat běhy i v jiných městech, třeba v Olomouci, Ostravě, nebo vlastně kdekoliv, odkud nám napíše co nejvíc lidí, takže jestli byste chtěli vidět náš Run Club ve vašem městě, tak nám určitě napište. Všechno důležité info o Run Clubu najdete na Instagramu inmyrunning_era_RC. Najdete tam jak třeba rozpis běhu na daný měsíc, tak i slevové kódy, které se nám podařilo pro vás domluvit. A nově jsme začali pořádat i různé eventy. Jsme například pořádali výroční event v kavárně QB Coffee. Minulý víkend se konal pizza event v běžecké prodejně Tej Expert. Takže o tomhle všem tam informujeme
informujeme na tom Instagramu a Run Club je teda pro veřejnost, může dojít úplně kdokoliv, je to zadarmo, stačí jenom si najít ten běh, který vám vyhovuje a pak už jenom dojít. Většinou teda běháváme tak 6 km, 5-6 a snažíme se držet takové easy tempo, zhruba 6 minut na kilometr, aby se k nám mohl přidat opravdu kdokoliv. Si myslím, že to je ideální pro začátečníky nebo třeba někoho, kdo trošku bojuje s prokrastinací, s motivací, tak takhle běhat s někým je vždycky fajn. Já se tady snažím asi půl hodiny už vám udělat fit check, ale přijde mi, že mě neslyšíte nebo se tam nevlezu. Takže běžecký OOTD je dneska tričko z CAčka, podprsenka je od Nike, kraťase jsou taky od Nike, jsou to Nike Aero Swift. Jestli mi na něco chodí nejvíc dotazů, tak to jsou právě tyhle kraťase a já se nedivím, protože to jsou prostě nejlepší, nejenom běžecké, ale celkově sportovní kraťase. Mám je teda z Top 4 Running, což je asi jediný český e-shop, kde se dají sehnat ještě za přijatelnou cenu. Na Nike je mají pořád vyprodané, na tomhle e-shopu je docela často naskladňujou a můžete využít i můj slevový kód Mariana je 5 pro 5% slevu a určitě si je kupte, protože chci, aby jsme na dalších Run Clubech matchovali. Ponožky jsou taky od Nike a potom mám tady tyhle svoje nové lásky. Jestli mě znáte, tak víte, že já Hoka boty úplně miluju a po maratonu jsem si koupila nové. Tohle je teda model Hoka Clifton 9, jsou to takové rychlejší boty. Na maraton bych se třeba úplně nevzala, jsou to spíš takové max na půlmaraton. A tohle je asi nejhezčí barevná kombinace, co jsem kdy na botách viděla. Brýle ty mám z Sheinu. Já jsem vždycky strašně nervózní, jak kdybych ten Run Club prostě pořádala poprvé, i když už to reálně pořádám třeba po 30. To je asi nějaký můj imposter syndrom, co mi říká, že to nezvládnu, že nikdo nedojde. Držte palce, někdo dojde. Geniální, já se to dívám. A pak na to ještě bude. Teda jsme dneska měli u kavárny Kimono a došlo něco okolo 28 lidí. Přes rok nás normálně chodívá víc, ale jak jsou prázdniny, tak jsou všichni odjetí. Vůbec nebylo vedro, takže to všichni zvládli skvěle a za odměnu, jako vždy, jsme se stavili na limču a pokecali, poseděli jsme. Já už jsem teďka došla z Run Clubu a bylo to strašně fajn, úplně jako vždycky. Byla jsem nervózní, úplně zbytečně. Se všema jsem si strašně fajn pokecala, byl to takový rozlučkový Run Club předtím, než pojedu do Madridu. Kluci mě pak pozvali na limču, dali jsme si, myslím, 5,5 kilometrů. Byli tam i nějací noví běžci, takže ty jsem ráda poznala. A já už jsem se s váma takhle chtěla rozloučit i v tom vlogu. Doufám, že vás to bavilo, že jste mohli trošku víc nahlédnout do mojeho života. Přece jenom na tom Instagramu nebo TikToku je to trošku osekanější. Určitě mi napište do komentářů, jak se vám to líbilo, co byste třeba chtěli vidět z Madridu za vlog. A já se na vás budu těšit u dalšího vlogu. Tak pa!